A pojďme si dnes večer naposledy představit oba dva borce. V rohu modrém Gregor Šestakov trénuje pod lavičkou Doggy Dog. 31 let, 70,7 kg, 185 cm na svém kontě, má 7 vítězství v řadě. Trenérem je Marcello Segundo. Roh modrý, Gregor Šestakov. V rohu červeném Jakub Hezoun Dohnal trénuje pod lavičkou Fight Club Brno, Tiger Muay Thai Thajsko, 27 let, 70,4 kg, 177 cm. Jeho zápasnická bilance vypadá následovně. Celkem má 7 profesionálních zápasů, 6 vítězství, 1 prohra, z toho 1 KO. Trenérem je Lukáš Wolf, Jan Stach, David Dvořák a Petr Santler. Roh červený Jakub Hezoun Dohnal. This is my event. 3 rounds, 5 minutes, 25 rules. Fight active, fight fair, okay? Touch gloves, go back in the corner. Hlavní zápas Fusion Fight Night 24 v Brně je tady a myslím si, že Gregor Šestakov tady ukázal, jak se připravuje na utkání. Air guitar, vyplnutý chránič, triko místo reklamy. Je to extrémně neortodoxní zápasník, co se týká toho, těch předzápasových manýrů, ale i v kleci, protože je extrémně nadaný na zemi a dostává se tam velmi neobvyklými způsoby a je extrémně nebezpečný. Šestakov říkal Ondřeji Novotnému, ať mu tu smlouvu rovnou dají, že to je jasná věc. Toto je zápas tedy šestky, což je momentálně Gregor Šestakov právě díky té své neporažené bilanci. Dohnal je hned za ním, sedmička, ale v domácím prostředí. Zatím vidíme trošičku jiný vývoj, než když jsme naposledy viděli. Šestakova proti Brichtovi, kde se mu okamžitě lepil na tělo, za každou cenu se snažil dostat ten zápas na zem. Dneska je zatím v postoji hodně trpělivý, teď dostal jednu pravou. Myslím, že je to úplně jasné, kdo je tady favoritem. Jakub Dohnal se těšil sem do Brna, když samozřejmě to může mít právě i tu stinnou stránku, na vás větší tlak. Bylo to hodně zajímavé, kdy právě Leo Brichta chtěl s Dohnalem zápas a teď budou mít oba společného soupeře, kdy Grigory Šestakov právě dokázal na zemi ukončit Brichtu a Jakub Dohnal teď bude moc ukázat takhle na dálku v podstatě, že je třeba lepším zápasníkem, pokud by se mu povedlo třeba ukončit Šestakova nebo vyhrát na body. Že Kuba Dohnal je opatrnější, rozhodně je si vědom toho, že každou chvíli může přijít nějaký útok na nohy, nějaký takedown, ale zatím se snaží spíše Šestakov hrozit tou levou přímkou. Hodně mě překvapuje, že jsme ještě neviděli jediný pokus o strh na zem. Přes 3 minuty kroužení po kleci o tobou. Šestakov stále čeká na nějakou skulinu.
toho mohl využít. No, nezůstává tam Kuba dlouho v těch kombinacích, okamžitě odskakuje od Čestakova, ale to je asi tím, že právě očekává ten takedown, který ale vůbec nepřichází. Dobrý úder odohnala, ten levý hák tam prošel. Šestakov najednou odešel z boje. Je pravda, že on ho provokoval už na sociálních sítích. Trošku se snažil naznačit Šestakov, že mu Kuba dohnal, dost utíká a vlastně se ho snaží vyprovokovat. Hele, Kubo, pokaždý ti zvedá ruce, zkus třeba ten třetí Měř na spodek, hlava, spodek, jo, ať vyměníš pásma. Pokaždý ti bude všichni ho rubou jenom ve dvojáku přes hlavu. On je v pohodě, on si to pokne. Zkus tam občas dát spodek, umíš, jako s Honzou, jo? Hlava, spodek, hlava. A pak pryč, jo? To je ono. Kubo, nenech se mě hlavat přes celek, jo? Je to super. Jasné instrukce na straně Jakuba Dohnala, aby pokračoval v tom, co už druhé kolo se mu dařilo, to znamená, nenechával se zlákat Šestakovem a navíc by tam měl ještě přidat údery na spodek. Je to tak, pořád moc dobře viděl, že Šestakov drží vysoký ten voják a je otevřený dole, takže je tam určitě prostor zaútočit na ty spodky a donutit ho stáhnout ten kryt trošku dolů. Asi nejlepší kombinace v zápase zatím od Kuby Dohnala. Toho, že by si chtěl Grigory zaklinčovat. Dobrým pohybem na nohou mu toho Kuba Dohnal nedovolil. Znovu pozbuzování od diváků. Tak, tohle se dá udělat? Ale je to ono, to je prostě to, co se snaží Šestakov naznačit, že Kuba Dohnal nejde moc do těch útoků a spíše utíká, ale no, je to prostě jiná cesta, jak Šestakov chce najít způsob, jak donutit Kubu nemí tak dobrý pohyb na nohách, protože to je to, co dneska má. Děláme.
Já se ustupu, je to dohnala. Polovina zápasu je za námi, když je to hlavní tahák, tak je to na tři kola. Tady se nejedná o žádný titul. A první serióznější pokus o takedown. Šestakov drží ten single leg pořád, dokázal dostat tu nohu vysoko. A z téhle pozice on je hrozně nepříjemný právě proto, že se na vás přilepí jako lepidlo a ne pustit. Vidíte to teď sami, kdy i přes dobrou obranu Kuby dohnala, se z toho nedokázal dostat. Teď to tam pěkně zkusil Šestakov potrhnout. Znovu si tam hledá místo, aby se dostal hloubš k té druhé stojné noze a mohl jí strhnout dolů. Nepustí ho, nepustí Grigory Šestakov. No, také mu pomalu čas mizí v tomto kole. Zatím nevylepšil pozici. Potřebovali začít dřív v tom třetím kole. Protože to nebude tak jednoduché dostat Kubu dohnala na zem a ještě navíc tam potom něco vymyslet. ...45 do konce tohle kola. No tak v tomhle kole to asi nevíde. Už Grigory Šestakovi. A nepovede se mu dostat ten zápas na zem. A máme za sebou dvě kola tohle hlavního zápasu večera. Za námi, ale je potřeba říct, že zatím Šestakov v podstatě nic v tom utkání neudělal. S čímž tedy rozhodně nepočítal. Zatím nám toho moc nepředvedl a úplně jsme to úplně nečekali po tom, co ho známe. Nesednul mu zatím ten zápas ani trošku. Kuba dohnal ho právě svým dobrým pohybem, dokázal zneutralizovat. A nakonec i tou dobrou obranou proti takedownu. Dvořák se tam pořád říkal o ty spotky. Nechce to pustit a samozřejmě má pravdu, protože tady v těch chvílích vidíte, kdy, jak vysoko má Šestakov ten kryt nahoře a ten spodek je úplně otevřený.
A pořád to samé dokola. Zkouší Šestakov a vůbec mu to nevychází. Ze strany Šestaková se opravdu vůbec nic nemění. No třeba tady, když vyjíždí Kuba Dohnal v těch kombinacích, tak bych čekal, že půjde pod údery, půjde si pro ten takedown. Michale, takhle se osmlouhu asi úplně neříká. Já si právě myslím, jako kdyby Šestakov vyloženě chtěl získat za každou cenu KO. Což tady nevím, jestli je dobrý nápad v tuto chvíli. Ale opravdu je to, když to srovnáme s Heroes Gate, nebe a dudy. To by do toho musel neskutečně šlápnout a ani nevypadá, že by na to měl energii. Dobrá kombinace Dohnala, který šel na chvíli dopředu, ale znovu se zacouval zpátky, přesně tak, jak od něj chtěli trenéři. Poslední minuta tohoto zápasu a Šestakov do toho musí šlápnout. Bohužel, tady je potřeba říci, že Šestakov před zápasem při nástupu byl mnohem zajímavější než v utkání. No, velká škoda. Mohli jsme si užít show, tak jak to u něj známe, ale Jakub Dohnal ho prakticky naprosto zneutralizoval. No a na druhou stranu Šestaková dohnala ta důležitost utkání. Je to možné, že právě to, ta psychika ho stála tenhle zápas, i když u takového pankáče jako Šestakov bychom to nečekali. Nakonec jsme se dočkali i těch dvou spotků, takže David Dvořák bude moct mít radost, že ho nakonec jeho svěřenec a týmový kolega poslechl. Prostá nespokojenost na straně Šestakova, ale nejenom i u italského trenéra, který byl celou dobu frustrovaný z toho, co se děje v kleci. Dnes opravdu byl gala večer plný zajímavých zápasů a přestože tento třeba k ním tolik nepatřil, tak jsme viděli dva brutální knockouty za sebou, skvělou pyramidu podle pravidel Fusion a žebříčkové zápasy OKTAGONu. Takže od každého něco. Poprosím oba dva borce do středu OKTAGONu. The fighters in the middle. Dámy a pánové, vítězem 3-0 na body podle verdiktu sudík se stává Jakub Hezoun Dohnal! Tati, pojď sem! Tati, pojď sem. Říkal to Kuba. Takže poprosíme tátu a zatím... Šestakov úplně frustrovaně hned po verdiktu odešel, co je rychle pryč z klece a také fotku. Zhali.
předvedl, jako vůbec nechápu. Ale on podle mě se ho snažil vypnout výstupu, aby si šel na zem, že jo? Tak, ještě než přijde táta Kuo, rychle na slovíčko. Prosím tě, strašně takovej, řekl bych ze svého pocitu, opatrný zápas. Inspiroval ses u Leo Brichty, kdy vlastně do toho Šestakov vlítl a vlastně Leo Brichtu uškrtil. Byla taktika odstřelovat jeho jakoby z dálky. Taktika byla zápasit rozumně. A vyhrál hlavně tady ten zápas, protože jsem viděl, když do toho budu lítat, jak ten z Prahy, tak to prostě takhle by nedopadlo. Takže si myslím, že toto byl vlastně tak... Na 100% jsem to udělal. Byl tam... Sorry. A konečně jsem boxoval, jo? Trochu. Takhle, boxoval si, ale trošku to bylo jak stand-upový klasický zápas. Kopal si vůbec, nebo se mi to zdálo, že tam nebyl ani jeden kop? Měl jsem, i když vím, že mám výborný otočky, tak cíl byl prostě nekopat, protože by to všechno zachytával. Já říkám, měl jsem tyto rozkazy, já jsem je splnil, takže hrozně děkuju celému týmu, co tady je, protože je dost možný, že se v této sestavě už nepotkáme nikdy. A děkuju všem fanouškům, kteří přišli kvůli mě. A děkuju Martinovi Karavajnovi, Ondrovi Novotnímu, že jsem mohl zápasit tady na Fusionu a ještě hlavní zápas večera. Takže děkuju vám všem, doufám, že jste se dneska bavili, užili jste si pěkný večer a uvidíme se na afterparty. A ještě bych se chtěl poděkovat tady tomu pánovi. Pojď sem. Poprvé v životě jsem ho vzal na zápas, protože jsem vždycky věděl, že budu nervózní, když tady bude, ale byli jsme to v nejlepším, jak to šlo. Takže hrozně děkuju, tati, že mě podporuješ. Jakub Hezoun dohnal!